Bětka. Ahoj, já jsem Šimon a jsme členi jednoho super klubu Oderoš a chceme vám ukázat, jak to tam funguje. Tak co, připravení? Hele, Horvy, pojďme za ním. Čau. Ahoj, kam jdeš? Já nikam, jen se tak nudím. Jo, tak pojď s námi do klubu Oderoš. Dobře, tak jo. Tak hele, Horvy, tady to je. Dobrý. Hele, tady je hlavní vedoucí klubu Oderoš. Dobrý, chtěl bych se vás snažit zeptat. Prosím vás, Nemůžu projít, co je to ten Oderoš? Oderoš, to je takový dětský klub, nebo kroužek, nebo obdélník. Co se v tom názvu skrývá? Oderoš. Je to něco ze souvislosti se slovem Odry, to je jasné, ale kdo chce poznat tajemství, co tam všechno je, tak si může pod těmi písmeny představit třeba oderský, dětský, energický, riskantní nebo radikální, co tam je odvážný a šokující. Nicméně hrajeme tady s dětmi hry, máme tu nějaké slovíčko pro ně, které se hodí do života. Je to slovíčko o Bohu, třeba taky o křesťanské, jak se chovat slušně mezi lidmi, jak vlastně žít a tak dál. Hrajeme hry, zpíváme písně, hrajeme divadlo a tak dál, chodíme do přírody. Takže všechny zvané. Tak, milí diváci, a teď už víte, co je Oderoš. Bětko? Kde je Bětka? Nevadí, tohle natočím sám. Jak slyšíte, hrají se chválit. Tohle je místnost, ve které se býváme nejčastěji. A teďka můžeme potichu vstoupit, ať vidíte, jak to tam funguje. Tak na začátku kroužku vždycky zpíváme pár písníček, aby jsme oslavili našeho Boha, a teď už neruš, budeme zpívat písničku číslo 125. Já ti to nalistuji. 125. Aha, no jasně. Tak jo, dnešní téma. Schválně si ho uhádete, to je strašně jednoduchý. Takže hned to nakreslím, jo? Doufám, že to zvládnu teda. Přesně, jo, super. Takže dnešní téma jsou peníze. Mám na vás takovou otázku. Proč si myslíte, že lidi, kteří
kteří mají hodně peněz, zbloudí. Protože ve své Bibli se tohle píše. Myslíš si, že jsou vůbec světa? Aha. A myslíte, že vůbec Bůh a peníze jdou dohromady? Dobrý. Tak si teda vemte Bible teďka. A najděte si Jakub. Jakub, je to někde na konci Bible? Kdo to nemůže najít, tak už to pomožte ostatní. Čekám, až rozřeknu stranu. Na druhou stranu. To budu mít, kolik se mohli. 20 něco. Či Jakub první kapitola. Budeme to, co píše. Jakub první kapitola, 17. verš. Tak, teď na řadu přichází moje nejoblíbenější činnost. Hry. No, děcka, takže dneska jsem si pro vás připravila hru já. Víte někdo, co je to auce? No, super. Budeme hrát takovou hru, jmenuje se to Auce pro život. Já tu mám na papírku napsané různé věci, které vy si můžete vydražit. A vlastně hra končí, když jsou vydražené všechny věci, nebo nikdo z vás už nemá peníze. Chápete to všichni? A kdo vyhrál? No vyhrává ten. No vyhrává prostě, jste takový poučení, no. No. Vyhrává ten, prostě je to asi tak, že to, co si koupíte v tomhle, je jakože to, co budete mít v životě. Je super. Tak chápete to všichni? Prostě budeme kupovat papír. Tak můžeme začít. První věc je rodina. Kdo chce mít rodinu? Nabízíte se? No, tak pojďte, kdo dá? Dám 100. Ty dáváš 100, slyším 100. Ty? 2 stovky? Slyším 4. Budeme kupovat. Slyším 4. Bude víc? 5. Vy si to tady taky. Máš rodinu, životě budeš mít rodinu. Životě budeš mít rodinu. Děcka, dáš dobré známky ve škole. Kdo chce dobré známky ve škole? Šimon za předu. 2 stovky Zuzka. Někdo dál? Prodám rodinu. 2 stovky, nikdo nic, dobře, prodám Zuzce. A jdeme ty 2 stovky, ale. Počkat, je dobré. Kdo chce iPhone? 112 040. Tak si ho Já mám. Máme tady ty věci, jo? Kdo chce iPhone? dám 50. A máš 50? Tak? 100. Dám 60, ten mi 40 můžeš vrátit ve 20. Jak tě pozdě máš na 100? 120. 120? 200? 200? A si to nechám. Dáme více. Já
Čau. Ahoj. Tak jak se ti líbí na Dereši? Hezky. Dobrý, to je úplně super. Já nevím, co mám všechno vyjmenovat. Dobrý. Líbíš se mi. Dobře. Dobře. A co tu děláš nejradši? Tak jakože je to fajn, baví mě to tu a jakože já jsem nikdy neuvažovala nad tím, že bych tu chodila, ale jakože mě to tu strašně baví, chodím tu ráda. Jo, je to fajn, super. Jo, je to fajn, je to většinou sranda. Jo, mě Oderoš celkem baví. Jo, dobrý. Tak dobře, jakože je to hodně dobrý kroužek, že se tam můžou hrát hry, je tam, pokud se zrovna všude nekřičí, tak je to úplně dobré. Někdy nás přijde méně, někdy nás přijde víc. Tak lepší je asi, když je nás víc, protože se dá hrát třeba více her, dá se lépe mluvit o těch věcech. Všechno možné. Dobře, třeba tady jako mě baví ty hry hlavně, můžeme se něco naučit. Hlavně mě ze všeho nejvíc baví, že čteme z Bible, zpíváme chvály a mluvíme o Ježíši, protože on je živej a prostě my si to čteme z té Bible, že tam nám to všechno říká, dodává, že to je ta pravda, že on nám zanechal to slovo a to slovo je Bible. A prostě, že tu neděli, že tam jako se taky něco vyučíme, že ještě v tom kroužku můžeme vyrábět takové různé věci, třeba hvězdičky z korálku nebo něco takového a prostě mě hlavně baví, že tady jsou kamarádi, které se opravdu se mnou baví. A prostě hlavně, že můžeme roznášet ty letáčky a dělat to slovo a prostě můžeme říkat ostatním lidem, co pro nás Bůh udělal. A prostě, že my jsme jeho děti a mu na nás záleží a prostě to je to dobrý. No, tak já jsem tu asi chodila už od svých 9 roků, ale potom jsem teda přestala chodit. No a teďka jsem zase začala, no. Dobrý, děkuji. Už tak já tu bydlím, že jo, na faře a od malička už do Oderoše chodím teda. Od té doby, co tu vznikl. Bára, Vitolka, no tady. Jo, a dobrý? Jo, díky. Tak já si mi o něm řekla asi při 5 lety Anička. Že prostě já jsem tady chodila do sboru a potom mi o tom řekli a tak jsem začala vlastně chodit do toho a prostě tak už mě to začalo bavit. Třeba minule jsem tu nebyla, tak jako tak mi to chybělo a teď jako když můžu tady strávit dny, tak mě to Vlastně baví. mi o tom řekla kamarádka a ona se mě zeptala, jestli bych tam s ní nešla, tak já jsem jakože se rozmyslela a pak jsem mi řekla, že tady teda půjdu s ní. A potom mě to tu začalo nějak moc bavit, tak jsem tu začala chodit. Tak jo, díky. No já jsem vlastně začal chodit se Šimonem, bo já jsem tu chodil a pak jsem zase přestal chodit a pak jsem znovu začal chodit a začal mi to bavit ještě víc. Tak to je fajn. Tak dobrý, tak ti díky za rozhovor. Jo, Já jsem přivedla Bětka, jednou mi řekla, jestli nechci přijít a já jsem přišel. A lituješ toho? Ne, já jsem celkem rád, poznal jsem super lidi. Dobrý, tak díky za Na rozhovor. fotkách, Jo. jako na Facebooku? Aha. A dobrý? Jo. Jo, dobrý, tak já díky. si už dobře nepamatuji, že to možná řekl Radek nebo Bětka, že jsem byla ještě asi měla asi 8, 7, 9 roku. A tak jsem začala asi 2krát, 3krát podívat a pak jsem začala chodit pravidelně. Určitě přijďte, je to zábavný, je to fajn. Učujete si spoustu zábavy, něco se dozvíte. Bude to fajn. Dobrý, děkuju. No a přijdou, protože tady to je dobrý prostě a je to tu bezva, že tady můžeme všecko, prostě, že nás naučíte to slovo a hlavně tu pravdu, že nám řeknete a prostě to je to nejlepší. Takže já jsem se nebudu nudit, že si můžou poznat nové kamarády, můžou zahrát hry a třeba jakože začnou taky lépe chovat někteří i, že prostě budou vědět, že se má lépe chovat k druhým, že všechno má své jakoby poučení, že něco má smysl, něco asi ani nemá smysl.
Tak já děkuji moc. Tak přijďte, je to tady úžasné, bezvadné, nebudete se nudit a nebudete sedět u počítače a můžete slyšet něco nového a dozvědět se více o Bohu. Tak a teď už víte, co na kroužku děláme. Zpíváme písničky, hrajeme hry a mluvíme o životě. Zábava! A nyní vás pozývám každý pátek ve 3 hodiny na této fáře Českobratrské církve evangelické a adresu vidíte na obrazovce. A nyní vám poděkujeme, že jste s námi prožili celý tento den. Děcka!